Když černý stín se probral k životu, rozevřel tlamu plnou dýk a jako obrovský netopír roztáhl svá křídla plná strachu a zla nad rozkvetlou zemí. I rázem se proměnila v krajinu spustošenou nepřítelem a nemocnou morem. Stateční muži umírali v těžkých bojích. Děti, starci, ženy, celá města a vesnice byly vyvražděny a srovnány se zemí. Zubožený národ se ocitl v okovech na pokraji zániku. Válečníci, kteří přežili ukrutné boje a prolévání krve, však nepřestali věřit ve vítězství a modlili se k ohni, jež od pradávna jim byl posvátný.